Čistíte si dostatečně uši? Ale jo, celkem jo, proč se ptáš? Protože jestli ne, tak to může dopadnout až takhle. Oh, hell no! Kurde, tak to bych si měl asi čistit ty uši častěji z dojzlu. Vítejte lidi u hry, která se jmenuje Earwax Clinic a v této hře budeme mít svoji vlastní kliniku, kde se budeme snažit lidem čistit uši. Je to fakt divný. A vlastně v této hře uvidíme ty největší bizarnosti, co se můžou objevit ve vašem uchu. Berte lidi, by the way, tohoto videjko s rezervou, protože ty věci, co tam v těch hrách budou, co v té hře budou, tak no, ne všechny se vám tam můžou ukázat, fakt ne. Ale i tak je to fakt docela dost fakt bizarní a divný, když si představíte, že byste tohleto v tom uchu mohli mít, to je fakt nechutný. Takže ano, očekávám, že tohle ta hra bude zase úplně totálně nechutná. Ale já už to nebudu zdržovat, pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě lidi like a nemusím to instantně vrhnout. Máme tady nějakýho týpka, který ho prostě evidentně co prostě v tom uchu jako nějak dráždí. Samozřejmě to je prostě klasický mask, který prostě v uchu má úplně každý. A bohužel tomu to se nikdo prostě nevyhne. To prostě dělejte. Já myslím, že očekávám, že to všichni děláte, že si čistíte uši, protože fakt je to potom úplně totálně nechutný, když se vám toto ucha někdo podívá. Nedej bože, někdo u doktorky nějaký, prostě, že teda kontroluje, co vám koukne do ucha. Ježišmarja, pane, co to tam máte? Nicméně, ale my už máme první peníze a můžeme si krásně teda upgradeovat naši čekárnu. Což je fakt docela dobrý, že máme vlastně jako za prachy, stejně můžeme něco krásně jako dělat. No a pojďme pokračovat dál. Máme tady nějakou holku, která evidentně úplně totálně bolí ucho a neví, co tam má, co s tím má. Takže pojďme to pořešit. Ano, zase je to teda mas, což je docela dost divný. Takže jsme to takhle hezky sebrali a jo, pohoda, je spokojená teda, že ne, to si mohla udělat doma. A nám se podemknul novej tool, nějaká větička, pomocí který evidentně můžeme asi vyndávat věci z toho ucha. No teď se začínám obávat, co se mi v těch uších začne objevovat teďko v týře. Můžeme si zároveň upgradeovat zase čekárnu, vidím to na to, že tady dáme nějaký jako posezení, aby lidi se samozřejmě mohli prostě hezky posedět. No a pojďme dál. Máme tady dalšího pacienta. Ježišmarja, počkej, to jsou chloupky, ale jo, takže my vlastně teďko děláme to, že vlastně dáváme pryč chloupky lidem z uší. A zároveň je tady teda koukám, že i teda další nějaký ten mas, i když ten mas se teda přetvořil v goldy a my budeme mít teda aspoň více peněz, takže aspoň že tak. 161 goldů, kámo, no tak to je velmi dobré, to celkem čumím, že jsem získal tolik peněz, takže děkuračky, děkuji. A samozřejmě bychom mohli dát i station zase, jo, tady zlepšit, jo, tak koukám, to nějaká stanice spíš pro nás, jo, prostě pohoda. Pojďme se teda vmrknout tady ženský dovnitř, takže máme tady samozřejmě i dělat, jak to svítí, kámo, ne? Že to je, kdyby jsme na tom uchošťouru měli prostě má nějakou svítilnu a prostě potom vidím aspoň konečně ten mas, takže to je taky velmi dobré, parádička. Posunem se dál, ne, neposunem, takže takhle to petotání stačí a je to super. Ale vrmkla si mi nová věcička, což teda nežené, vůbec nevím, co je sakra tohleto. Jak kdyby se to musel prošťouknout to ucho, což by bylo velmi nepříjemné. Pojďme se mrknout teda na tu ženskou další, ano, tady už ji máme krásně, která evidentně má, ježišmarja, neříkej mi, kámo, že to je jebák. Co to je, kámo? To má laser, pomocí laseru jako odstraňujete nějaký určitý věci, to je taky celkem zajímavý, trošku jako zírám, no dobře, ok, toto to teda doděláme a je to hotový, tady máme už kombinovaný prostě věci, které evidentně musíme takhle nějak dávat dohromady, tak to je super, a co je sakra tohle, to je nějaká lžička, kámo, já třeba vůbec nějaký tyhle ty nástroje neznám, jo, já ani nevím, že co takovýhle existuje, ty krásno, ani nevím, že by existovaly kliniky na čištění uchou, to teda se přiznám, že taky neznám. Ale VIPčkovýho klienta skip, protože bohužel teda na něj nemáme teda možnost dát, no dobře, ale máme tady samozřejmě nějaký další gauč, takže super, je, ok, teď to je docela dost, takže samozřejmě, kurňa to podělal, ok, tak to jsem třeba nečekal, že můžeme teda podělat vůbec, to jsem fakt nečekal, takže už musíme být teda docela opatrný, aby jsme teda tady neponičili právě nějaký ten jebák, nebo co to sakra je, protože když ho poničíme, tak jste viděli sami, no, jakože trošičku úplně to tady vybouchlo a prostě evidentně to asi hodně bolelo. No a tady máme zlatý jebák, nebo co to je, z toho jdou aspoň peníze navíc, takže za to jsem rád. A ano, máme tady zase samozřejmě tyhle ty krásné chloupky a koukám, že tamhle vzadu to už je bubínek, to se nesmí dotknout, to nesmíme prorazit, protože to nechceš, to potom byste měli poškozený ucho a to je špatný. Ježišmarja, co to je za drill, to jsem teďko dostal nějaký, já nevím, nějaký vrták, který dáme do ucha a jako provrtáme ucho, nebo co to je? Mám přes 200, takže super, to bychom mohli investovat tady do nějakých dekorací a koukám, že nějaký ty další věci jsou evidentně za další víc prachů. Ježiš, pane dědo, dobrý den, co pak to tady máme? Počkej, to je jak nějaké, já nevím.
Vážně tam má nějaký kameny? To co je sakra? To jsou jak nějaký... Uštní kameny to jsou lidi a to jsou uštní jebáky, to je fakt jako nechutný. A hlavně proč byly tak obří, to je taky docela zajímavý. Pojďme se mrknout dál, mám tady dalšího VIP customera, což kterýho teda přijmout nemůžem, omlouvám se velmi převelice. A pojďme se mrknout normální další ženskou, ale hele, takže nejdřív musíme být teda opatrný, musíme teda dát pryč tyhle ty kameny, nebo to je jako já nevím, jestli je nějaký uštní kámen, prostě jednoduše, je to fakt divný. A tady máme samozřejmě ty jebáky, takže jebáci, ano, dobře. A co máme teda dál? Jasně, čištění, jenom si musím dát pozor, abych se tamhle toho teda nedotknul. A zase další jebáky. Kámo, jak se ti tohle vytvoří prostě v uchu? To samý ty kameny, jak se ti vytvoří v uchu? Já fakt nevím, já tohoto vidím poprvé v životě. Ježišmarja, new tool skin, pozor, my dáme teda nějaký skin, že můžeme mít teda tam jak nějakou vrtačku, nebo spíš takovou jako pilku, což je docela dost taky jako už docela bizarní. Ukaž mi ty skiny, kde to je? V něčem, ale to tady nemám, tak to možná bude na nějakou další věc, kterou potom bude mít do budoucna. Pojďme mu teda pomoct, bože, takže hele, kámen, jasně, tím začneme, to není vůbec žádný problém. Co tady máme dál? Jasně, teďko ten mas, takže takhle, a teďko ty chloupky, takže vezmi ty chloupky, děkuji. No a teď jdeme samozřejmě pokračovat dál, tady mám teda další mas, jasně, no a co dál, jo hele, tam už zase bubínek, jasně, zlato, takže zlato těžíme, kámo, kdyby lidi věděli, že se dá takhle lehce těžit zlato, to je prostě skvělý, jako, no má ta naše klinika, ta prosperuje jenom z toho důvodu, že tady těžíme zlato prostě v uších. To je fakt šílený. No tak co teďko upgradujeme? Abych možná viděl, že upgradujeme asi station a to je vylepšený. No a máme tu zase nějakýho dědu, takže, ježišmá, co to? Co to bylo za zvuk? Kurňa, co to je? Jako vážně, nějaký ten děda tam má prostě nějaký takhle červíky v tom uchu. A když ho, toho červíka chcete dát pryč, tak instantně vám řve. Jakože ne, nepouštěj mě. Co to je, kámo? No tohoto už je prostě jako fakt jako velký bizár, teda se přiznám. No ale dobře, pojďme teda dál. Zase tady máme červíky, Ježiši Kriste, to je fakt bizarnost už tohleto, kámo. Tohle už je fakt bizarnost, nedokážu si představit, že bych někdy v životě měl tohoto v uchu, to fakt ne. To si myslím, že ani nejde mít tohoto v uchu. Dobře, vezmu ještě mas zlatej a co je tady, jasně chloupky a zase další jebáky, takže úplně na pohodu. Jebáky dáme sem pryč a máme to hotový. Nadera, máme nový skin zase, new tool skin, ale to je teda koukám, jak kdyby to bylo nějaký satelit, ale to je podle mě na ten laser, na 100%, jo? Že to vypadá jako kdyby ten satelit dělal laser, na 100%. Hele, 214, pojďme teda upgradeovat zase naší krásnou, no, pracovnu. Běž s tím do hajzlu, já nechci VIPčko. Furniture, za 300. Oh, a to je pěkný, to je fakt pěkný. Takže i dál, já jsem spokojený, vážně, pavouka? Dělá ten samý zvuk jako tenhle ten červík. Ježišmarja. OK, tak to by mě třeba vůbec nenapadlo, že prostě budete mít pavouka v uchu. To by mě fakt nenapadlo. Kámo, koho by tohoto napadlo? Já to fakt jako nevím. Mně ne, no. Ano, ježiš, pavouky až tamhle vzadu. Pojď se, pavouku, dělej. Jak nechce, ty chuj. Dobře, no, tak to bychom teda měli a jo, další pacient je obsloužen. Co to je? To nějaký nový tool? Nějaká něco na vodu? Oh. Skvělý, tak konečně mám něco jako novýho, nějaký nový tool, takže můžem to rovnou snad teda jako doufám vyzkoušet na dalším zákazníkovi, schválně, jestli, jo, hele, co to je, kámo, tak kdyby to byla prostě nějaká zašlá špína, kterou prostě musíte dostat jenom právě pomocí vody, pryč, to je fakt nechutný, fakt lidi, čistěte si ty uši, protože tohleto nikdo fakt v životě nechcete vidět, jako, nebo jako doktorka, to fakt nechcete vidět, to fakt ne. Pojďme se pokračovat dál, ježišmarja, ok, hele, takže nejdřív tohle, takže máme kamínky, ano, teďko vodička, a teďko zase další kamery, kámo, co to je za šutrak? Ježiši Kriste, jako jich peněz. Za mě velký ideál, máme teda docela dost peněz zase z toho šutráku, ježiši Kriste, kámo. To je prostě nejlepší zvuk, co může být. To je šílený. OK, takže voda, jasně, vyčistí ucho. A co to tady máme dál? Jasně, vrtačkou. A teďko samozřejmě ještě ty jebáky. Musím se přiznat, že pokud nemáte teda nové věci,
tak se to celkem jakože furt neustále opakuje, což je celkem škoda, protože jako jestli chcete prostě mít víc těch levelů nějak jako vylepšených, tak prostě musíte furt neustále jet dál, aby se vám odemykaly tyhle ty nový nějaký jako předměty, pomocí kterých můžete dělat úplně kompletně něco jiného, no. Je to celkem škoda. By the way, dokonce i dekorace už mám na maximum, takže to je docela taky docela zajímavý, že už to mám jako na max. No ale já bych to možná i tak či tak viděl na to, že tady bychom to ukončili, je to taková spíš ukázka, taková kravina. Protože jako tohoto v uchu nikdo nechcete mít, tomu věřím. Doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, dejte like a my se uvidíme když tak někdy příště nějakého dalšího jiného videa nebo z něčeho jiného. Zatím, čus.